Protože se neživím, ty vole, jako nápadář. Já nevím, kolik je třeba za takový jako scénář k pornu. Jestli jsem se náhodou jakoby neseknul žánrem. Didn't get enough of the architectural beauty of Dust Town? You need old Nadezda to play tour guide? Znáš ženu jménem Jarvia? Know her. I used to run with her. Jarvia took over the Carta not more than a year ago, and already she's got every duster with both legs bearing swords for her. Můžeš někdy odvíst? I'm not in the good anymore, and Jarvia's gotten real careful lately. Real paranoid. She's got Carta members all carrying these fingerbone tokens. She scratches some mark into them, so she'll know they came from her. There's doors to her base all over the city, but only one is ever open at a time. And if you show up without a token, you'd never know it was there. Okay. A tu známku? Can't help you there, Selraka. The Carta members keep them real tight. But that's worth something, right? Maybe just a little... Dostaneš k Jarvě, nic ti nedám. Well, it was worth a try. Podle kvality scénáře bych to viděl na 350, skvělý. Spare a coin? Two bits for the needy? Keep asking questions like that, and you'll get dragged in soon enough. Yes? Why is someone like you hanging about Dust Town so much? Don't fall into the sky when you go back up there. Jo, to je ten vocas, ty vole. Okay. Teoreticky ten šéf, co nám dal ten quest, by mohl vědět, protože taky takový hajzlík. Představuju si, že by to skončilo asi jako hra o truny. Zdarec, pane, jaký máš prosím názor na českou fantastiku? Myslím například Kulhánka, Žambocha, Kotleto a tak dále. Jen to nemám. Nemám, protože jsem nikoho nečetl. Já celkově vlastně jsem trošku divný, že já moc jakoby českou tvorbu, i třeba co se týče seriálů, a to se tím živím, tak vlastně není moc nekoukám, preferu spíš zahraniční. Asi nějaký můj osobní problém, spíš jako, než by to jako mělo něco říkat o té tvorbě. Jediné, co můžu říct, co vím, je, že se mi hrozně nelíbí, ale chápu, že to asi funguje, celý ten jakoby vyhuštěný, rádoby cool marketing kolem Kotlety. To mi přijde takový jako trapný, já asi nevím, asi prostě testosteronoví husťáci, nebo spíš husťáci bez testosteronu to potřebuju, aby byl jako cool. Tak to vím, že se mi nelíbí, protože ten marketing třeba přes pevnost a podobně jsem jakoby konzumoval, ale nikdy jsem nečetl od nich nic. Já celkově, to jsem tady několikrát říkal, že ono totiž najít jako vlastně paradoxně dobrou literaturu, takhle jakoby žánrovou, jako brakovou, na detektivku, horor, fantasy, sci-fi, jo, a jako další věci, je těžký, protože je tu hodně jakoby fakt jako špatných jako věcí. Jo, ten marketing je hrozný. Každý jídelní skvěl, jsi vůl. Víš, takovýhle marketing mě třeba bavil. A tady ty dveře jsem neskoušel vlastně. A já nemám tu známku, ty vole. Ptáme se Alimara, jestli nám třeba... You're back. You got more business for me? Co víš o Jarvi? Enough to know she don't fancy strangers asking questions. Známku, ne? Proč se Jarvi všichni tak bojí? Base goes everywhere in Orzammar. You cross her or even talk bad, your bones end up in the lava. Kdyby jsi šel s každou otázkou stříbrňák? Could be if 30 silver came my way, I might know a bit. Okay. Only Jarvia's men knew all the entrances to her base. But I tell you, I've watched them. They go up to what look like bare walls and poof, gone. Like there's a secret door. There's one just across the way. Watch long enough and you'll see. Now you want to buy something or are we done? That's what I thought. To jsem si myslel, že Kotleta se snad ani nedá pokazit. Kotletu jsem zrovna nečetl, ale Kopřiva, Kulhánek i Žamboch mě bavili, alespoň tenkrát teda, OK?
Já proto říkám, vůbec nic proti ním nemám. Jo. Děkuji za odpověď. Je pravda, že u Kotlety je to moc na sílu, ale překvapilo mě, že se mi čtou knihy českých autorů lépe než ty překládané. No, protože dost, to ti řeknu asi, protože mám zkušenost s některými jako překladů, pokud se nebavíme o nějakém velkém nakladatelství. Vlastně i tam šetří, bohužel, jako jo. Takže radši nebudu konkrétní, co když ještě budu chtít někdy v životě vydat knihu, že jo, ale jsou nakladatelství, který jakoby fakt na to kašlou, takže vlastně ty překlady jsou špatný. Jsem chtěl překládat nějaký jako kdysi fantasy knížky, nějaký 3-4 roky zpátky, říkal jsem si, že bych se tím možná jako i přeživoval, že by mě to bavilo, jakože z angličtiny do češtiny a udělal bych službu vlastně nějakému svému jako oblíbenému žánru a podobně a byla mi nabídnuta částka tak jako směšná, reálně fakt směšná, že to děláš podle mě, já nevím, musíš mít jiný důvod, proč to děláš, ale určitě ne finanční a zabere to hodně času. Takže vlastně z toho důvodu ty překlady stojí za hovno. Zmínil Ondřeje Nefa. Toho jsem taky nečet, ale toho znám, jakože jsme se spolu, myslím, bavili někde díky mý vejšce. Myslím, že mě chvilku učil nebo něco takového. U nás doma letí Peking Lurkse knížka, která se jmenuje Něfo. Well, if it isn't my new best friend, you make it to the tower yet. Řekne něco víc. Když se budu dívat dost dlouho, tak se něco stane, ale to je blbost, ne? To takhle není vymakaný ta hra, že bych... Já potřebu... Já potřebu najít... Nebo ukrást... Ten jejich... Hele. Ne, to ne. Ten jako žeton, nebo co to říkali, že potřebuju. Tady už asi nic není, ty vole. Ty vole. Tady mi nic neřekne. Vem od znova, jo. Já jsem si povídal. Obchod víme, že taky mi nic neřekne, no jsem si koukat, ten mi taky nic neřekne. Můžu zkusit znova u těch dveří s těma informacemi, co teď mám teoreticky. Mrknem teda. Určitě jednu postavu, která mi něco říct, přehlídnu. Pak mě ještě napadá, že by tady. Hey there, stranger. 6 bits for a tumble. 2 silvers if you all want to go. Furt o tom přemýšlím, baby. Furt o tom přemýšlím, ale tam nic neřekne. Sorry. Well, what do we have here? Jarvia said you were looking for trouble. Congratulations. No, vaše známky potřebuju. Kdo vás je? Kučíci. Není dole? Ještě, aha. Don't kill me! Sorry, ancestors! What do they teach you on the surface? You fight like a bleeding... Vždycky jděte po šéfíkovi. Stone, look at them all. Pověz mi, kde je vaše základna? The base is below the city. You can get to it through the wall of the third house on this row. Put this token through the slot and it'll open. Will you let me go now?
Really? Oh, thank you. You're a good person. How do they say it? The ancestors have shown their favor. Bless you. Tak. No, tady to bylo trošku těžší to najít, jakože jenom, jak jsem hrál hodně RPGček, tak prostě to byla snad jediná možnost, kde se ještě něco teda může být, i když jsem tady byl za začátku, ale uvidíme. Můžu od kolegu překladatelů potvrdit, že literární překlady jsou mizerně placené opravdu obecně. No, ale jakoby obecně se bavíme jakoby o vyšších desítkách tisíc, ale děláš to dlouho, tu knížku. Pokud se bavíme o něčem artovým, nebo třeba co děláš pro větší nakladatelství, já nevím, typu Albatros, který teď požral skoro všechno nakladatelství, nebo Argo třeba, nebo Host, jo. Ty podle mě ještě budou, nebo minimálně kdysi bývaly, jako taky nedobře placený, ale jako aspoň solidní. Ale doopravdy ty jakoby fantasácký věci, to je úplně, to dělají skoro lidi z ulice, jako. Čenky, čau. Well, all right. Tak, tyto dveře byly vyrobeny z pevného kamene. Nevypadá to, že by se dali otevřít, ale my víme, že tam vložíme známku se znakem kosti do otvoru. Dobrý den! Přijde, už se zase řeší prachy? To je jenom ty ve všem vidíš prachy. A Roman Rybáček teda. Překlady, víš, se bavíme o tom, proč stojí za hovno, dost často fantazácký. A Anton měl pravdu, že vlastně jakoby se mu textově líbí víc ty jako čeští autoři díky tomu a cokoliv, co je zahraniční, tak díky blbýmu překladu prostě stojí za prd. Tak, tady pokecáme. Bude určitě v pohodě. What's the password? Jarvia líže ještěrčí vejce? Looks like we have a martyr, boys. Nevyšlo mi to, čete. Zkusil jsem. Tak. No tady, já mám se zabít. Já jsi byl, ty vole, já jsem chtěl omráčit, on mi to vrátil. Tak pojď, oko za oko. Omráčení za omráčení. No tak... Au, to muselo bolet. Trošku mě rozhodilo, že nad nimi jsem neměl ty healthbary. Myslím, kam se ztratili, ale to se prostě občas asi stává, no. To je bohužel téma, do kterého nemám co přispět, páč v poslední době jedu originál a popravdě většinu literatury, co v poslední době těch čtu, je spíš oborová. Vlastně čtu dost často návody na nějaký hry, nebo věci kolem Dungeons and Dragons, no. Teď budu číst Kolo času u moře, to se těším. As you desire. Tak. Čego? Past. Ale zkušeně, viděli jste to? Oh.
Tak, minus jeden lušišník. To jsem docela hustý, ty vole, ten damage output je velikánský. A dobrý, to dáme. No už je dobrý, ty vole, ten... Sten taky. Pěkně on, pěkně on. Ty vole. Ty jsi měl víc štěstí, než rozumu, jo. To bylo, jako vlastně jsem stál víceméně na tom drátě, takhle jsem ho držel za ruce a chvilku jsem přemýšlel, co s tím mám dělat, pak mi došlo, že ho mám disarmovat. A jinak pořád hledám, píše Izu, lidi, co by měli chuť a čas si během Lacovy dovolené se mnou zahrát Baldery trojky Honor Mode Run. Myslím, že si tam už někdo přihlásil, myslím, že to byl Matesátor, Izu, ale pořád hledá, tak to vám trošku budu závidět, protože to bude určitě plné bizarního humoru s Izuem. Takže ještě, že je tu debata o čtení, připomíná mi to, že vyšel nový Batman komiks, respektive Joker komik, Joker svět v rámci jednoho z 12 příběhů odehrává včera, stejně jako to byl Batman 3. Já jsem si po delší době koupil pevnost, protože mě zaujalo jenom, že mají jinou obálku. Mají to jako vlastně teď jako level, já nevím, jak se tomu říká, ale to takový vlastně jako, je to fakt docela cool, je to takový jako tvrdší, takový lehce polaminovaný papír. A vypadá to dobře najednou, ta pevnost, tak je samozřejmě od bofou zdražší. A mě vždycky pevnost štvala, že je taková hrozně, jako furt ze všeho nadšená. Mám pocit, že i když tam je úplně sračko film, tak to napíšou jako 30%, ale ten text je, že to jako bylo jako super. Už jsem říkal, z toho levelu navíc jako řekněme kritičtější, dospěláštější jako přístup k tomu. Ta pevnost se snaží být víc taková jako popovější, ale vlastně teď jsem docela rád, že ji mám. To poslední číslo a zapomněl jsem, že vlastně mě pevnost vždycky srala tím, že já mám jako docela malou výseč, kterou jen tak stíhám. Díky vám a streamu a tomu, že to tady vlastně jako sem tam něco vydělává, tak stíhám aspoň trošku hry a i ty ne moc, že jo. A když tu pevnost, tak zjišťuju, že nestíhám vůbec filmy, nestíhám vůbec komiksy, už vůbec nestíhám seriály, už vůbec nestíhám knihy, jo, ale jako teď jsem si četl jeden díl a jsem asi pět věcí, co bych mohl jako dělat. Já vlastně ideálně, kdybych jenom třeba streamoval, to bych streamoval, asi musel streamovat často. Dobře, kdybych jenom psal scénáře a nestreamoval a tím pádem měl spousty času jako na rodinu a konzumování, tak bych podle mě aspoň něco z toho trošičku jako geek stihnul. Ale teď ty vole, takhle vůbec nemám šanci. Ale Light, vítám tě. Doufám, že se máš hezky. Tady jenom hanko, obarme kostřičky. A děkuji moc krát za 16 měsíců. Děkuji za podporu tady dlouho dobou. Nic toho váží. Jammerova skrýš, to je ten Jammer, aha, myslím, že to je ta. Byla to výnosná sezona Kanky a taky nemilosrdná, takže musíme být opatrní. Beru si svou polovinu na povrch, abych dostal dobrou cenu. Tvá polovina je v mé ukryté skřínce, zamčená jedním zámkem od pik. Běžné vrtání potřebuješ 3 kousky harampádí z našich běžných trulic, aby ses, no pokud se otevřít, rozmístila po různu, neboť máš odnout věcí nejlepší oko. Žádné, které věci jsou falešné, vezmi pouze tu nejlevnější věc z každé truhly a budeš schopen ukrytou schránku otevřít. Z draze vypadajících věcí jsem vyrobil pasti. Buď vezmeš tu správnou nebo ne, a pokud ne, tak doufám, že se rád belháš. OK.
přihlásil, ale chtěl bych zkusit, jestli nedáme dohromady celou partu. Cool. Držím palce. Sakra. Co to mám v krku? Já se podívám, jestli se něco neděje. Dobrý. Ah! Žlodák Kunary, OK. Tak ten ustej. Tak, Kunary proti Kunary. Let's go. Tady zatím odstraním tyhle. A je to vaše, kuci. Tyhle kuci, já... Dobrý. To pěžení je vtipný, no. Justy, jak já reálně fakt nedám skoro žádnou ránu. Jakože dám 3-4 damage vedle a tak. Ale jakmile jsem za nima, tak to najednou dávám jako fakt strašně. Což je ale zase super, to je jakoby fakt dobrý feel z toho rouga, no. Jsem jeden asi z nejlepších, co jsem kdy v RPGčku viděl bez keců. Jakoby to nejlevnější mám vzít jenom, takže když vezmu tohle jenom, chápu to správně nebo ne? Nevím. Taky divný. Tak já to vezmu i tohle, sám jestli to bouchne. Ne, tak jsem jenom blbě pochopil. Ta hra po mně chce. Ale Light by se přidal, kluku, cool. Tak tu jste tři? Tyjo, to bych chtěl, abyste streamovali. Lalight, Matesátor a Izu, jak hrajou Baldery, to by se díval, by se reálně díval. Díky prvnosti jsem získal neskutečný přehled o fantastice, ale skoro nic jsem neokusil first hand, protože jsem spíš furt četl ty články místo samotných děl. No, já jsem vždycky handle, když jsem četl prvnosti, teď se mě napadlo, že bych to udělal znova, ale vím, jak by to dopadlo, ale asi to zkusím udělat znova. Tak jsem vždycky udělal takový poznámkový blok, nebo jsem si udělal tady jako poznámky na mobilu, jakoby co přečíst, kouknout, takový jako fantastickýho, jakoby co chci dohnat. Bude tam jakoby i hry, který dohrát, zkusit aspoň zahrát a tak. A vlastně mi to začalo jenom bobtnat. A čím díl to trvalo, tím víc jsem vlastně a víc byl frustrovaný. Jak to prostě nestíhám, no. A. Vás tady je, kuci. Jo, těch je. Těch ješ, budlíčku. Máme šanci. Je se nějaká pas bude? Ne? Tam říkám, soustředit se na svůj... Oh, shit. Rogue versus Rogue. A tak ty vole, jsi zkušený, víš, že se nemáš ukazovat záda, ne, kuku, ty vole. Taková školácká chyba. Taková školácká chyba.
Já mám nekonečné listy na Goodreads a IMDb, co jen rostou. A taky to frustruje. Já jsem si to teda, mě frustruje mít ty, co udělat a co přečíst a tak jako mít rozdělení na vícero jako portálech, takže jsem si udělal svůj vlastní. Pokladnice bych jakoby neměl brát. Nevím, to, tak já budu brát všechno a třeba se to... Tak listy nevedu, protože pokud akorát rostou, je ten zdroj frustrace. No, to jsi chytrej. Já to jakoby fakt, já to vím, no, ale já mám fakt dobrou vůli v tom, že to jako nechci zapomenout, jo, že... No vlastně ne, ty vole, jakoby... Máš pravdu, jakože teď jsem ti chtěl říct, že občas je chvíle, kdy jako si sedím doma a říkám si, co to tak dělat a to je blbost, to bych vám kecal a sám sobě. Já furt mám co dělat, mám milion věcí, teď třeba vám řeknu, co budu dělat, prostě přijdu domů a budu hrát Lorkánu a pak budu stavět Lego, protože jsem třeba ve čtvrtině, možná spíš v pětině toho Millennium Falcona a mimochodem, teď nevím, kdo mi to poradil. Myslím, že zase skvělý file. Tady teda jako moje peněženka ho nemá ráda. Ale jestli to nebyl on, tak to byl někdo jiný. Možná Matesátor, nevím. Ale někdo mi doporučil, že existuje, a to samozřejmě si koupím, ale existují světýlka přímo na Lego stavebnici Millennium Falcon. Teď tady to, co je teď, to, co jsem od vás dostal. A to je pecka, to chci. Protože jestli bude ten Millennium Falcon pak tady, za mnou, jakože místo té krabice, Baldur's Gate trojkový, tak to chci, aby to svítilo. Já vím, že jsou na spousty věcí, no, jmenuje se to light your brick, nebo brick your light, nebo něco takového, víceméně docela intuitivního. Elfí žoldák, Setilka na Lego se dělají, ještě jsem se k tomu neodhodlal, ale třeba osvícený Titanic byl strašně cool. Ty jsi to někde viděl, jo, okej. Okay. Ale to jsem prosral. Tak, dobrý. A dolů s ním. Hajzl. On se healuje. Pryč s ním. Dobrý. Pěkně, to byl dobrý fight. Takže kamera bude zaostřena na Falcon, doufám. No jasně, já tady už budu úplně vedlejší. Víceméně ten Falcon bude vést stream. Light my bricks, děkuju Shanu. Light my bricks, přesně tak. Jo, to je ono, aha. Jasně, už to chápu. Silné zdravení, parádička. Docela hustý dungeon, ty brďo. Máme. Konečně bude na té kavře se na co dívat, přesně. Hlavně to nebude po každý jiný, víš jak. Jednou se to oholí, jednou se to nevoholí, jednou prostě... to bude masný vlasy, jednou ne, prostě to bude furt stejný. Občas se koukám na borce, co staví takové ty plastové mlilky a dioramata a taky mazec. Já, jakoby moje guilty pleasure, jo, já se to stydím, je na Instači, když jako, nevím, jsem na hajzlu nebo předtím než jdu spát, tak to bohužel občas dělám, jsem se nasrnul, že to je úplně ztráta času. Tak jako by si jíždím Reels a jak Instač už více mám rád, že jo, tak většinou jsou to věci, kde se něco vyrábí. Je to nějaký jako časozběr, kde dost často třeba s rezinem se tam maká, jsou to by to dioramata, nebo něco geekovskýho, nebo cosplay, nebo něco. A miluju to, jo. A to jako, nebo Lego, to prostě furt čučím. Jak mě to uklidňuje. Taky mám rád, taky tam mám kromě geekovských věcí i jakoby dřevo. Jakákoliv práce se dřevem.
co jakoby je časozběr, tak to prostě ty vole konzumuju po desítkách. Proč se to stydíš? No protože ta píčovina je to úplná ztráta času, jo, jakože já nevím. Kdybych čuměl do blba, tak mám pocit, že ten čas jsem vlastně strávil líp, to je všechno. Přijde mi hromada horších věcí, co bys mohl scrollovat na IG na Heist. No tak samozřejmě, to je pravda. Si tím kompenzuješ to dělat něco fyzického? Víš, to mě nenapadlo, myslím si, že ty si děláš jako prdelky, ale máš pravdu, asi jo? Nebo určitě jo. Jo a taky mám rád bloopery, jakoby, ale fakt jako, teď jsem třeba viděl nějaký, a to jsem normálně, a Terka, jo, tak v tom případě máš pravdu, Shangi jenom. Terka na mě koukala jako, že jsem fakt jako parchat a to jsem se teda ukázal v té ošklivé jako tvářičce. Jsem někde viděl na Instače, to bylo tak skvělý. To byl normálně pán gymnasta, který běžel, já se teď asi zase odprdnu, dobře, který běžel na takový to jako skákadlo, jak potom skáčete přes tu kozu. A mě opět, jako, možná to je i fejkový, mě to ale úplně jedno, jo. A skočí na to skákadlo a ono se urve. To znamená, že se jakoby to totálně odšprcne to péro a odhodí ho ještě dál než normálně. A on přeletí tu kozu a fakt letí a letí takhle, jakoby fakt jako na jedno místo 2 metrů, tak letí třeba 4 nopy, protože toho vystřelilo úplně strašně a letí až k těm porodcům a normálně to narve jakoby mezi ty porodce do toho stolu, nebo jako na ten stůl, nebo pod ním, myslím, něco takového. Ale je to tak strašně vtipný, jak vlastně to nečeká, teď tam takhle mává těma ručičkama. Ty krávo, já jsem chlámal a furt jsem to dával dokola, furt jsem se chlámal. A Terka, co to děláš? A já, podívej. A smál jsem se, furt jsem to i ukazoval a jsem brečel smíchy, jak plave v tom vzduchu. Přesně, ale já ty jsi to viděla, to je skvělý. A Terka na mě koukala jako na největšího zmrda ever a říká, to není vtipný, teď toho pána to musí bolet. A říkám, já vím, ale jakoby. A jestli jste nikdy neviděli, tak vím, že nevíte, o čem mluvím, ale ty vole, to jsem málem umřel. Jako. Je to fakt jako skvělý. Jestli byste to našli někdo, lalaj, ty si to třeba umíš někde najít, já na Instači nemám nic hledat. Ale já vám to tady klidně ukážu. Jako, ale to mě úplně zabilo. Asi nejvtipnější škodolibý video, který jsem kdy v životě viděl. On to nečeká a jakoby normálně běží a teď jako skočí, že udělá ten triček, ty vole, a jenom to odmrští úplně do prdele a on takhle jenom úplně v panice dělá takhle ve vzduchu a letí fakt jako, nevím, třeba 2,5 sekundy. Právě, že mi to ani nefrustruje, je mi jasný, že pokud nezjistím, že mám elfí předky, tak to za jeden život nestihnu, takže jsem si udělal systém, že si seznamy seřadím od nepohodnocených po nepopulárnějších a pak si z těch prvních položek pozoru D&D random tabule házím na to, fakt, co si pocitím dát, to je skvělý. Takže namísto frustrace z toho mám spíš pocit dobrodružství. To je super, se mi moc líbí, hele, to tě možná vykradu. To je fakt skvělý. Našel jsem to na YouTube. Hoď to sem, klidně, prosím vás, dejte mu permit. A Ferne, jsi skvělý. A já vám to tady ukážu a všem na YouTube se omlouvám, že během toho uvidí i tohle. My to možná vysekneme, nebo já nevím, uvidíme, co s tím udělá YouTube, ale já vám to chci ukázat, takže až to tady budu mít jako linky, ježiš. Počkej, Ferne, vydrž, my tady nemůžeme takhle jenom. Teď můžeš. No, by to mělo fungovat. Hrdlořez. Vyskyli, Ferne, děkuju moc krát. Tak, jdeme se pobavit, jo? Neprozvala, co tenhle přístup, ale vyžaduje vědomou práci s tím faktem, že všechno není možné udělat. To nezvládne úplně každý. Já vím. Tak. Taková chvilka od... Já se z toho posedu, ale já to nemůžu vidět. Co je to ono? Jo, to je ono. já už to pána jenom vidím, ty vole. Tak, škodolibost moje, já jsem fakt hodně škodolibej, když teda už, jako, pak hned, když se něco stane a vidím, že je to průser, tak samozřejmě pomáhám těm lidem. Ale běžně se mi stane, že když někdo uklouzne na ledu, tak první, co udělám, že se začnu smát. Jsem v tom trochu kokot, co vám přiznávám. A tohle si užijte a dejte mi vědět, co si o tom myslíte, jo? Jestli jsem fakt jenom škodolibá píča, nebo jestli vám to taky přijde vtipný. Let's go.
I've never seen a springboard break like that. There will be. Dáme znova, jo? Protože to fakt chcete. Čumte, jak letí. I've never seen a springboard break like that. Ty ručičky prostě, ten... I've never seen a springboard break like that. There will be... Já musím furt. Běží, neví co... I've never seen a springboard... Tam je kouzelný, jak ho to vystřelil. Právě, on vůbec nic nečeká, vy taky ne. Ty nožičky a to, jak je vlastně, jak je tam úplně, to je fakt husťák, ty vole, ten by vydal pěstí a jsem mrtvej, že jo. A jednou v tom vzduchu, jak prostě takhle začne... Zeskočil po rotě rovnou pro hodnocení. Tak jo, no. Taky jsem ho kolik dostal vodu. Ty píčo. Děkuju moc, Firne, ježiš, tohle to já musím někam dát, to je super, jsem nevěděl, že to na YouTube. Je to 10/10, jenom na ten styl letu. Jo, tak tohle je jedna asi z nejlepších věcí, co jsem viděl na Instači, no, za poslední rok. No, škoda, vy vás svině. Děkuju, Lalejt, že jsi mě podržela a Firne, že jsi... Je, to jste mi zase úplně zlepšili den. Už jsem teda, už tak jsem ho měl skvělý, ale teď ho mám úplně jedničkovej. Tak. Takže, jestli budete mít někdy něco takového škodolibýho a bude to dávat třeba, nevím, do memes nebo jakoby videí a podobně, tak budu rád. Máš i delší verzi, pojď, tak si dáme ještě delší verzi. Já totiž myslím, že ještě jedna verze, kde je lépe vidět v tom letu. Poprosím o permit Fernovi. Promiň, Ferne, promiň. Tak na pomluvách a škodlivosti a gosipech stojí celá naše civilizace. No a Twitch taky, že jo? Co si budem? Markrant teda ještě. Už nevím, jestli to vůbec zvládnu, ale... This is the final... Já si nedám, ty vole, jestli jste ještě další verze, to je skvělý. Jdem na to. This is the final vault for Stefan Beletsky. Father and coach Ustin Beletsky looking on. Já nevím, jestli se tatínek kouká, ale... Promiňte, omlouvám se. This is the final vault for Stefan Beletsky. Father and coach Ustin Beletsky looking on. Pičo! I've never seen a springboard break like that. There will be a deduction on the landing. I'd hate to be responsible for that. Jak to jenom tam dá? The official tools of gymnastics. The official tools of NASCAR. Crap. This is the final vault for Stefan Beletsky. Ještě jednou, jdeme do hry. Beletsky looking on. I've never seen a springboard break like that. Do not attempt. There will be a deduction on the controlled environment. I'd hate to be responsible for that. Not the official tools of gymnastics. There will be a deduction on the the official tool. To je super. To jsem nevěděl, že ten ještě existuje takhle vyňatý z toho, tak to je velká paráda. Oh shit, ty vole. Tak jo. Zpátky do hry. To je z tého Hitmana. Mě zpomalili hajzlíci. Já se netrefím, jen poser. Hajzl. Já mám level up. Try that again.
Já se nemůžu vůbec trefovat, já asi budu mít asi level up, tak musím se dávat bacha na to, jaká statistika mi dává možnost se trefit, protože damage dávám krásný. Oni mají asi taky dost dobrou obranu, podle mě. Když si typl na kotrpoš. To už dáte, já jsem... No případně na fotbal, volejbal, funny video. Jestli máš nějaký, tak to naházíte fakt na Discord, uděláme na to nějakou runku, protože těch není nikdy dost. A tady videí, kde se lidi nějakým způsobem nabijou hubu, nebo blbě spadnou, prostě nemůžu. Mám za sebou několik nepříjemných nehod z doby, když jsem dělal šerm. A vždycky si až moc představím, jak se asi mohlo stát a někdy se mi z toho dělá regulárně špatně. No tak to máš výhodu. A jsi prostě fakt, to nemyslím blbě, myslím to naprosto úctu a lepší člověk než já. Prostě já vím, že ho to asi bolelo, ale jsem na tohle mi přišlo tak strašně vtipně, že prostě neumím odolat. Je to takový to, když se sníješ a víš, že jsi fakt zmrt, ale prostě nemůžeš přestat. Tak tohle už je na mě asi moc velký old school, jak sleduju ten gameplay a combat systém. Honzo, čau. Tak jasně no, tak taky. Taky to na to není tolik lidí, že jo, protože je to old school. Tady jsem podle mě teda ještě jednu věc neprošel, jestli teda koukám správně. To je tady doleva. Jo. Na druhou stranu dneska old school všechno, co vyšlo z mody před měsícem. Jo. Ale to je runa, že jo, která se spustí. Já můžu taky. Aha, jsem myslel, že tohle to nejde. To můžu taky vyndat, jo. Jsem se asi něco naučil. Hustý. Tak, tady máš omráčení za omráčení. Je poser, tyhle, nemůžeš. Já nejsem schopný se do nich trefit, ty vole. No, takhle zezadu. Ty vole. Dobrý. Jo. Čau, Getmane. Viděl jsem vousy, už mě to svědělo a vím, že budu u moře, tam jsem raději bez vousů. Oni zase hrozně rychle narostou, takže... Už takový můj koloběh. Víš, že jsi zmrt, ale nemůžeš se přestat smát, až Joker syndrom. Vlastně to je takový, no. Joker syndrom. Skutečně možná, ale kdyby vyšel novej datadisk do Origins, tak ho kupuju hned. Tak proto tady seš, že? Tak jo. Máme tam i dva level upy. Tak třeba by začali zasahovat. Dokonalý úder. Bojovník se soustředí na přesnost, čím získá obrovský bonus k útoku po střední dlouhou dobu. Jasně. Třeba
sílu 40 pak, OK. To dáme, já to tak pak sice musím naplánovat, aby to začal používat. To nechceme, to nepotřebujeme dokonalý úder. Duševní odolnost hledá. Útok, taktika štítu, postava dostatečně ovládá štít, aby se obránil ze všech úhlů, tudíž útočníci již netěží ze svých bočních. OK, to je cool. To je dobrý, já potřebuji ještě 26 obratnost, aby byl fakt dobrý tank. Super. Jsem spoko. Tak, trošku jenom zbroj. Budu muset vysypat. Jak se těšíte na Frostpunk, čete? No co dost, tam se ho až po moři, takže až ho všichni tady na streamu dohrajou. Což mě skvělý. Ale těším se a zároveň se dost bojím, se přiznám. Protože tu betu, co jsme tady hráli, a já jsem jim tady jako vlastně ukazoval, tak má jakoby, vypadá to mnohem komplexněji, ale bohužel to víc připomíná jakoby SimCity, jako City Skylines. To se takovýho a vlastně se z toho hodně vytrát, no mně to přišlo, a jak se to jako dostalo k vám, jo? Jo. Jako divákům, ale mně při hraní se z toho hrozně moc vytratila taková ta bezutěšnost těch jednotlivců. Pfeffer on the Great. Já už se nemůžu spát, těším se moc. A hrál jsi tu betu? Konečně na něj bude počasí? Ne, to právě potřebuješ hrát v tom největším vedru, že jo? Na Frostpunk, s Frostpunk 2 řešíme, Ferne. To bude další? Výbuch, co? Ne? Hrál jsem betu, mám to koupený. OK. Tak to jo. Já možná vlastně, když na tím tak přemýšlím, ta beta už teď nejde hrát, viď, Feferon? Jak možná, jestli jsem se zase možná třeba nesoustředil méně díky streamu, že bych si to off-streamově zkusil zahrát. Ta politika byla skvělá, ano. To je, ale bohužel za mě, to je jediný prvek, který mě fakt jako oslovil a přišel mi skvělej. Nemám malé nároky, vím, na tu hru, jo, ale bude záležet hrozně na tom scénáři. Ten scénář, jakmile bude jako boží a dokáže vlastně nahradit jakože tu absenci toho těch jakoby jednotlivců, co byli v jedničce. Tak jsem s tím v poho. Byl jen týden v letě, jo, oni to stáhli pak jasně. Mimo, očekávání jsou značná. Asi je potřeba se co nejvíc oprostit od jedničky, když je to těžký. Víte, já nevím, jestli umím. Jako já nepotřebuji, aby mi člověk dal jedničku, já jenom jako vím, co mě bavilo na jedničce. A vlastně bych chtěl něco podobného v tom slova smyslu, že klidně kdyby se to nemělo Frostpunk, víš, kdyby to byla jiná hra, ale bylo by to, že řeším zase pár lidí, kteří živoří a snaží se přežít. Uvidíme. Ale vím, že k tomu vyjde, jestli se nepletu nějaký román. Nebo nějaká, myslím, novelka. No, povídka, myslím, že by novelka. Na to jsem třeba dost zvědavej. Ještě jsem v knihu práši na jedničku, takže já jsem v pohodě. Dá se to dohrát, nebo je to nekonečný? Ne, jednička se dá dohrát v pohodě. Minimálně ten základní příběh máš za 3 večery. Pak tam máš další příběhy. Ty jsou dokonce ještě lepší, některý z nich. Já jsem dohrál všechny, jestli se nepletu.
A já většinou tady jako hraju hry, které pak nestíhám dohrávat a tohle jsem zvládnul, takže to fakt není náročný, si myslím. Samozřejmě, pokud to nechceš dohrát na 100% úspěšnost a všechny, já nevím, achievementy, perky, jo, to jakoby... Thank you. We've been down here. It's been so long. My friend didn't make it. Just stopped eating one day and all for a stupid bet. Stupid bet, jo, okay. Je nekonečný režim je fajn. Jako je to hodně znovu hratelný. Snažili se hodně, no. Patinování naštěstí netrpím, tak já se do toho zkusím pustit, než vyjde ta dvojka, jo. Fakt, to super. A jako má to fakt silný příběh, některé ty příběhy, vlastně to rozhodování mě zasáhlo. Nejsou jednoduchý to rozhodování, ty rozhodování tam. A to je vlastně jakoby zábavný pro mě na té hře. Jsem asi nejvíc nedal ten scénář, kde se pak, to snad doufám nespojdu, ale jako rozhoduješ hodně mezi jako lidma, dětma nebo věcema. Bylo docela přísný. Hajzlík. Já jsem onehdy znovu hrál to budování generátoru The Last Autumn a to je taky dost dobrý. Ano. Jsem neviděl, Feferonko, že se šta, takže nějak napravím. Ale to mě bavilo taky. To totiž vyšlo až jako trošičku později. Mně se asi nejvíc líbil ten White Holm. Ten přišel i nejtěžší a nejvíc mě drásal. To je právě krabice ze Star Wars. Jsem zmatlaný tím. As you desire. Taky trošku nefér tohleto teda. No, dobře, no. Kde je ta past? Tamhle. No, shit. Ne. Tak, tamhle ještě jeden zlobílek. Minimálně jeden se neschovává. Parada.
My se budeme se vysypat. Pardon. Si prostě nebudu brát všechno, co vidím, no. Ocelový, z rudé ocely, železný. Snad to dělám správně. Tohle, to je dobrý dungeon. Strašně legrační, jak výváři jako to tady stočili jak hadi, aby se toho co nejvíc vešlo jako na to, na ten malý prostor. Asi uložím na tvrdo. Pro jistotu. Kdyby tady na nás zase vyběhli nějaký draci, nebo, nevím, mák tamhle je. No jasně, ty vole. Vydám ty svině. Hajzl. Tak. To se lečí, co? Zabijem tohle. Je! Ztratil hlavu. Je super, jak ta dýka sama od sebe ještě paralyzuje. Je fakt hrozně silný. Peňášky, co mi líbí. As you desire. Samý balast k ničemu. V těch sudech, ty vole. As you desire. Well, all right. Tak, setka z malachitu, z granátu, z fluoritu. Fuck! Já vůbec nevím, co stojí nejmíň. Znáte se tu někdo v horninách, čete? Někdo, kdo jste to ještě nehrál? Ať mi to jako... Neříkáte, co je správně, ale ať hádáte se mnou. Fluorit. Já jsem taky typl fluorit. OK, děkuju. Tak uvidíme. Jenom malchit, ale mám to dohraný tak 6x a stejně tady nikdy nevím, tak nevím, jestli bych na svou radu dával. Uvidíme. Díky za upřímnost, kapíku. Tak. Teda nejdelší zatím bude toto.
Fak, já jsem se lekl, ty vole. Fujky, fujky. Pavouky nemám rád. Necho! Dobre. Fujky, fujky. Já bych dal tu poslední proč, protože chci, aby to padlo. Chápu. Je to jumpovat nebudeme, pouze proč, musí být pavouci, to nemůže sledovat třeba motýly. Přesně. Takhle všechno, všechno třeba se bojíš, obří, prostě ve fantasy je obří škorpioni, obří pavouci, obří mravenci. Nevím, jestli to je obří kudlanka nábožná třeba. To si jistý úplně nejsem. Já to ještě můžu mít tady. Uh-oh. To ukládá samo za mě, okej. Okay. No ale cenil bych jí mnohem víc než obří pavouky. To je asi... Tak ale když se to uložilo samo, tak já to tady klifově nechám.